Takže čau lidi, moje jméno je Bon Bitch a vy jste na úplně novém kanále Pokémania. Dneska vám řeknu, co budu na tomhle kanále natáčet, jelikož není moc českých youtuberů, kteří by se zabývali pokémonními teoriemi, tak jsem se rozhodl, že budu na tenhle kanál natáčet zajímavosti, převážně o pokémonním seriálu. Možná znáte moje videa, která jsem natáčel o pokémonních hrách. Ale na tomhle kanále bych chtěl věnovat seriálu. V začátku budu natáčet konkrétně dvě série. Příběhy pokémonních postav i těch méně známých a různé pokémon zajímavosti a teorie. V příštím videu si třeba řekneme něco o tom, proč se Ashův Pikachu nevyvinul v Raichu. Samozřejmě pokud máte nějaké nápady, co by se na tomhle kanále chtěli vidět, pište do komentů. No, to je pro dnešní krátké úvodní video všechno. Pokud se ti video líbilo, budu rád, když dáš like a odběr. Pokud se ti video mega líbilo, nezapomeň tohle video s děsím kámoš nebo kámoškám. A zatím čus.